Dobrý den, takže já tomu zase další díly hryskám. A já už jsem si tady vyklidil, překlidil. A někam dneska zase vyrážíme. A já jsem si řekl, že zalítnu k traderovi, všechno mu tam prodám. A vyberu tady tuhletu vesnici. Kouknu se ještě tak majáku a tak dále. Prostě tady ten prostor tady bude asi dneska naše činnost. Takže benzín ještě nějaký mám, peníze sice už mám taky, takže můžu tankovat, ale zatím to dělat nebudu. Přiš mi ti co dělat, jo, on pouká vítr. Tak to mi do toho hrabe, proč mi do toho hrabe, sakra? Počkej, a kde jsme viděli to auto, sakra, to bylo tady, ne? Že jo? Já se chci podívat, co to je zač vlastně. Moment. To musím vidět. Jak tam přistanem, dámhle. To samé šutrte. Máme, že jsme moc rychlí. Tak, se chci pojít tam, co tam za auto. Protože tam je ta... Nevíte, se můžu pomoct, jak to nazývají, tady je letaniva. Je tam nějaký vrak. Ale já furt nemám ten hever do prčic. Já asi z toho nic nesundám, že jo? No, je to bez motoru. Motor má vůbec nic, tě. To je jenom skelet, ale má to sedačku, tě. To my tam zrovna nemáme, tě. No, nechám jí zatím tady. Koukneme, co mají v garáži. Jo, tohle si ale vemu. Tady máme nějaký opravy. Naviják. Kolik to je takový naviják? Tak. Tak já to tady ještě proběhnu, že už jsem tady. Tohle si vemu. Tohle vem. Tohle nepotřebuji. Peníze potřebuji určitě. No, tak to je všechno. Ještě máme vedle jeden. Jo, to tak bylo špatně vlastně. No. Co máte tady? Nic. To je někdo? Kdo tady není? Mejdla za tím prdím. Se vemu. Jo, to je ta postava vlastně skládací. Sická bunda. Prodáme. Tak. Takže se obávám, že to je asi tak všechno tady. Takže tady je akorát sedačka řidiče, nic jiného tady není. Jaký zombík někde? Říká, neběží za mnou, to
Smůla. Tak, má smůlu. Tam nevidím, co tam je, sakra. Jo, odstartuju to takhle. Ale tam nic nestojí. Jo, tady je ta báze. Pána opuštěno, je tak nějak čuká furt. Co tady? To by ale něco mohlo být. Musíme přistat do toho slavu. Tak jsme tady. Máme nějakou garáž. Je furt chytelá motorka bez kola. Já jsem dělal kolo naposled, ty. A, se teďka leknu, ty. Šroubovák se nemohu. Je tady nějaká motorka. Jak já poznám, co ona, co jí chybí. Když se něco povaluje. No. Co to je? Já tomu nerozumím, ale co to je? Co s tím mám dělat? Neudělám nic, protože nemám nářadí, nemám nic, jo. Ale nedělám jako nic. Ty brzdy, nebo? A nic, neřeším. Asi to ještě vezmu k sobě, tak to prodáme. Tak je bordel, tady je. Protože ono to stejně asi zmizí, protože jsem do toho hrábnul. A ono se to tak připíše, takže buď to si to schovat. Což je jedna možnost. A nebo to prostě prodat. Lekom neberu. Peníze beru. Nechci.
mám nějaký ty kuchyňský recepty, já nevím, jestli už to mám sbírat. Co mi to zrovna moc nehodí. Tady byla akorát motorka, no. Kdyby bylo něco ještě tady také tý křižovatce, já myslím, že ne. Že motorka tady akorát byla. Nedá se svítit. Tady se někdo otravujete. Je na dáma. To asi neberu. Nikdo není. Takhle, takhle. Ten baseball cutter. Prčit. Test v životě nepoužíval, akorát ze začátku jsem měl takovou snahu. Jehla. Pak jsem zjistil, že je to tady vlastně takový trošku k ničemu na pláštěnka. No to neberu. Tak. Vůbec se zase za dveřma. Tak, bez váh. Horší bude, kam to dáme. Já si zatím neřeším. Kde má to má vůbec? Jo, ono má dva. Vidíš? Máme čistější. Má dvoje vždycky takhle, aha. Jde to. Tak. Nechci. Taky ne. Tak to asi všechno. Tak. Já mám trošku místa ještě tady. V bundě. Takhle. Máme tu jehlu. Se bojím, že se ta baseballka tam furt nevejdete. Ale vejdete, paráda. To máme akorát, aby to chtěl ještě nejřebyky. Já z ní hrnu tu lepší, když už to budu prodávat. Jdeme ven. Najdu, jo. Tak ještě tady je ta dílna. Vlasec. Hej. Řepiky. Čekám, možná si tady rovnou. Jak to? Kde to bylo?
Tak nerozumím. Tam na nás čeká. O, botičky. No, vem je, jsou lepší. Tady vedle. Evidentně. Je nějaký podrážděný. Nemůže být mrtvej. Je jo. To pěkně jsem ho prošpendel. Ale další. Nech mi trošku líto. Jestli je nevemu. Jak to udělat? Tak. Potřebujeme na záchod, když už potřebujeme, sakra. Dobře. Já pak vždycky na to zapomenu. Tak, máme tady splachovací, ne, blbě, splachovací záchod. Dobrý všechno tady. Tak. No, pohledu tak. No už 10% aviace, jo, mi to nahodilo. To jsme ještě nedělali, to jsme nedělali. Stalo to, bych se musel někde plížit, to bude něco takovýho. Schovávání v tom křoví. A už se to někde natáčel, jsem to sám zapomněl, to je. Tak, tohle. Jídlo. Prostě jídlo je jídlo, no. Ale bychom měl kam dát. Co tady bude mít, když to má to. Takže to je všechno, takže tady je akorát motorka. Já jsem scháněl ještě taky ty řebyky do prčic. Ne. To někdo je. Tam zjevila. Tady nebyly řebyky, jo. Fakt, že ne.
jsou venku nebo ne? Můj, my máme tebe kit prčic. Tak šlo, ani to jdeme. Ještě musím odsud odstartovat. Takhle dolů, jo, tyjo. Ty krásu, se moc nelíbí. To se mi moc nelíbí. Mamle. Kousek ještě popajedu, tyjo. Už nereaguješ. Mrcho. Si dělat, co chce. To je mršu trpte. Takhle stoupej. To bude tak tak, tyjo. Tak už letíme. To prodat. Tady stačí. A co teď? Jsou to nějaké řebeky? Tak z toho, jo, to nejde už. Že to dřív šlo? A tady to jde. A řebeky nejsou, ale... No, prdím na to. Oběd. Takže tohle berem. Všechno. Jo, to stejně půjdu dvakrát. Ještě s tím letím. To všechno. Čekej, možná to půjde. Ne, to bavno. Tenhle. Možná to půjde. Organizovat. To hodíme sem. To si hodíme sem. Taky. Proč se to nevejdeš? Tohle do bílýho si dáme sem. Tím pádem mám tohle prázdný. A ze zeleného potřebuji dostat. Takhle. A takhle. Třeba. Takhle a takhle.
Tohle si chci nechat. Tohle vlastně taky. Hala. Tam vyjde, to vyjde úplně přesně. Tak, to tam můžeš šupnout zpátky. Tohle taky. Že jo. Já myslím, že máme úplně všechno, co chceme prodat. A jdeme. Tak, schválně, kolik utržíme. Tak jim tady začneme. Banka. Tady je tohle. Come in. I'll have a look. Baťo, mám něco? Ne. Baťo, není nic. Tak. Tobě prodám. Tohle. Tohle nemá cenu nezbírat, koukám. Prášky na bolest jsou hodně lukrativní. Takže ty budeme sbírat furt. Tak, pak je tady někde ten... Tam to půjde dřív. A jdeme sem. Welcome. Tak. Jsi nesmírně laskav. Here's what I've got. Tak. Ne, tohle ne. Tohle, že jo. Takhle. No, to jsem nechtěl, tohle. Píroha je. Prčit. Policejní helma. To nechci prodávat tady. No. Takhle. Prodáváme a to je fakt tak, jo, tady ještě můžu. Tohle to ti ještě prodám, tohle to. To je všechno. Je to tak, že jo. Jo, to budeme prodat ten naviják asi, za tím na ryby stejně chodit nebudu. Čekaj, ten byl tady nikde, ne? Jo, ne tamhle. Kolik dáš za naviják, takhle jenom 112 jenom, jo. Dobrý, jo. Tak, takhle. Teď běžíme. Tady je ten mechanik. Kolik dáš za tohle? 156, jo. Můžu si příště ten jenom, to počkej, kde je ten... Tady. Tak snad to tady bude lepší, to ten člověk vypadá rozumně, tyhle, tak... Už mi to zase všechno, na hlavu tu policijní helmu tady nekoupíte. CDčko koupíš. No jo, ono záleží, kolik máme. Ne, to nezáleží. No to je jedno. Proč je tady ta 50? To já jsem prodávat nechtěl. Co to dělá? Sakra. Tak. Budu já si něco kupovat? Mám 7000, asi zatím asi nic kupovat nebudu. No, jsi si tím jistý? Ne, zatím ne. Já to udělám takticky, já nejdřív budu vybírat policejní stanice. Ty jsou takový snažší. No, mám to letadlo, takže budu lítat po těch vesnicích. A vybírat
Feel free to browse around. Vybírat ty policejní stanice. Díky. Co by bylo? Here's what I've got. Let's see what you have. Jo, já tam Baťo držím v ruce, sakra. On nevidí. On jsou schovaný. Tak. To je co za vtip tohle? No to jako ono mě nekoupí, jo. Co je za problém? Policejní helma jako nemá žádnou cenu tady? Co je tu blbě? Já myslím, že ji kupoval lidsky ten tady s těma zbraněma. To je divný, ne? Fakt jsem z toho teďka mrbej, já nevím, co se děje. A nebo za to může právě ty naše... Ne, mi nedá nic. Ale já mám 200. A on předtím prachy nabízel, že jo? Welcome, welcome. Here's what I've got. Let's see. No a teď je to za nulu. Teď to za 87. Tak jsem se jedný... Teď je to za 101. Asi jsem mu řekl, jak si trdí nohou, tak přidal čoviče. Bylo zajímavý tohle. Tak. Takže zase si tady, kam já tam přistanu, tě? Nebo já se jenom proletím kolem majáku, abych viděl, co tam je, tam se blbě přistává, tě? Je nápad. Počkej, to blbneš. Baťoch, tady necháš. Jsi blbá? Jo, ale něco jsem si asi chtěl koupit, nebo ještě ne. Jo, aha. Proč bys tam nevyšel? Nejsem. Co to tam jde? Tak. Jo, jenomže... Počkej, ono už je to tady vlastně. It's okay. Jenom kutuj tam gol. Jak to asi ještě takhle... Ještě doháje s tímhle. Ne, tyjo. Kam já tady přistanu, tyjo. Pojďte se mnou. Už tam moc rychlí, tyjo. Na to, že to je takhle z kopce, tyjo. Budu přistávat do kopce,
krásný místečko za tím stromem. 2,59. Co to nech tady, jo, od likes. Tak. Bo jsem měl popojet. A možná jen popojedu tě někam. To nemám tak daleko, stejně budu startovat tímhle směrem. Neujede, doufám. Tak. Mám prázdno všude. Já nevím, jestli si tady necháme tu bundu. Což je furt horko. Tak. To bude dobrý. Tak já to jdu mrknout tady. Tady nestojí nic, člověče. Já mám pocit, že ono občas ty přelety tím letadlem. To nevylepší. Jo, tady je zase. Jo, je tam. Byl tady. Tady na 24 špíny, 80, tak si to nechám. Takhle, jak to máme. Že 47 špíny, tak si vám tohle. Asi nemá cenu chodit, tam stojí golf. Tamhle asi taky nepůjdu. To je další baseballka. Jsem si tuhle neopravil, sakra. Já myslím, že šitíček máme dost. Ale mohlo jedno. Šitíček není nikdy dost teda. Takhle, takhle. Žádná sláva. Tak. Tím tady asi končím. A jdeme se podívat. Hledáme člun. Bych se mohl povozit, ne? Že jo? Ha, panej. To, že bychom zjeli, pak... No pak můžem, tak hočka, ale on je panej teda, tak já ho nemusím tankovat ani teda. To je co budneš? Drive? Ty nemíš číst.
Tak. No, jak se to mohl zatím umístit do tý lodi? Že jo? No, začneme to tady nějak vybírat asi. Systematicky. No, hele, botičky. Ty taky nebude úplně levný, když zabírají hodně místa. Takže nejsou jakoby moc, co jsem chtěl, ale ekonomický. Je zasekla. Nabudat. No tam přinouším, já nepojedu tam člunem, to je daleko člunem, to je. Počká, tu bundu se vyflajznu, to je. Já jsem si sebou nevzal ty doprčit. Ty šroubováky. A nemám náhodu. Čekaj, mám tady chvíli práci. Já u sebe nemám ten jeden. Ne. Mám. Tak to bys. Toho sebou mám, no, když právě zapomenu na ty. Tak nereaguje. Jo, kde je? To je tam, zavřmate. Ale viděli jste to, ta svině vypadla skrz ty dveře? Ne, že si je odevřela, ne. Ne, tak to bylo tenhle. Byl s oknem. Tak, co tady bude? Nic, generátor je tady, hle. Jo. Jsem asi ale nevěděl, baťovo, ne? Sakra. Myslím si, že musím chvíli drát. Dva máš mít do prčic. To je vrtačka. To ani nepoberu, to je. Dobře, tak to uděláme ještě jinak. Poberu já ten generátor. A poberu ho takhle. Jo.
dobrý, no. Máme generátor. No, kam šla? Co máte tady třeba? Co to bylo? To jsou zase nějaký světla na motorku. Bůh zase nám dáme, jo. To asi ani sbírat nebudete. Já jdu nejdřív na tu policijní stanici, pak budeme řešit okolí. Tak. Lok zase. Uf, se to nevíde teďko chvíli. Sice šrobovák, ale ještě se tady podíváme do těch garáží. Tuhle tady furt někdo, tuhle tady je. Co dělá? Do těch garáží tady občas taky něco bývalo. Ale co jsme našli. Prčí z další vrtačka. No ale jeden šrobováček. Počkej, tady ještě medínka, krabička. Tak, tady další garáž. To bylo by zase někdo. No odkud? Tamhle je někdo. Ty vole, to je zase nějaká horda. Ty vole, to, to říkám, ale ze zhora už běží. Ona uhla svině. To je další. Aspoň, že se ta horda oznamuje, teda. Ty jsi vidí, kde jsi byla. Ve další, to je ta druhá vlna, no. Kde to tady vydobili? Měli klid. Dvě vlny proběhly. Ještě tu někdo. Kdo vypadl z okna, tyhle. Je to v tom vedlejším baráku. Jsem moc blízko. Kdo tady je? Nějaký. Já se obávám, že jde tady odsaď, tyhle. Sakra. Všechny je blízko, ty vole. Všechny je tady ne. Nemožný. Kde je?
No je tamhle někdo. Tak je tady tolik ještě, jo. Kde jsou? Tady jich není, polehla. Prtele. Vypadá, že klid. Šípy, no. Tak už to paže klídek. Co to už máš lát zase, jo. Něco pak najdem. Tak, růžový kanary. Tohle nechci. Modrá košile. Nemá žízeň zrovna náhodou, kaž má. Jak se napít. Tady trošku proběhla, tak má žízení. A to jsem zatím sundal do bundu. Tak. Taká kukla. Baterky. Myslím si, že bych si měl dát jednu baterku. Sem. Jo. Tak, máme tady. Hele, tím měřidla. Ale kolik stojí ty masky vůbec? Mě tak napadlo, ty. Na obci, že taky nejsou úplně levný. Že jsem to viděl. Baterku na dezertíkla. Tak. To máme. Tak zatím vyhodím. Tohle. To je... Aha. Tak to nebudu vyhazovat. A jeden, druhý. Tak, vyrobu barva. To si vem do ruky. Rukavice si asi sundám, ať nám to jde líp. Tak. To už jsem zase jednou někde zažil a nevím, proč to je tě. Proč tu je tu schránku, musím... No, nebo zamčená ty, ale... Může mi někdo říct, co to znamená? Proč jí mám odemykat třikrát? Ještě mi nejde ten. Ale furt je zamčená. A nevím, co to znamená. Nevím. Proč mám odemykat třikrát, ty. Krát jsem ji musel odemknout, čtyřikrát ne, tě. Že jo?
Protože obávám, že takhle budou tady fungovat všechny ty schránky, tě. Ale proč to je, já nemám ponětí, tě. Tak. Odemčený vlastně. Jsem do ruky. Ale je to odemčený. Jo, není právě zase. Prčic. Aha. Nechápu to. Nevím. Ale po třetí odemykám. Tak budou všechny, jo. Čtyřikrát, jo. Nebo teď, že mám málo tu. Tak ty helmy asi neberu, to už vím, že je chprtu. Kam máme ten revolver? Myslíte, že to je jenom tím, že mám málo a nemám? Nevím. Počkej. No, něco tam naskočilo. Ještě to budu chtít páčit. Jak se to jmenuje, sakra, to páčidlo. Já jsem ho tady někde viděl poškozený. V té garáži. Tady bylo poškození páči, já si nemůžu vzpomínat, jak se jmenujete. V autě? Jo, tady je. Aha, kropán. Já si ho zkusím, protože mě to někdo zajímá. Budete ružitě. Už jsem to tady čistil. Zajímá, co bude jednodušší, jestli to páčit. A nebo to prostě bude mykat. Protože já mám pocit, že když máte samopas tabu, tak se vám opravdu vyplatí to prostě páčit. Aha, to bylo ono. Jo, je tady. Schválně jenom, jo. Jo, ono, když máte silnou postavu, tak on to jde docela rychle. Takže čím silnější postavu máte, jako čím silnou prostě, tak ono to vypáčí rychleji. Ale mě zajímá, jestli to stačí jednou nebo dvakrát, nebo je to nějaká zase chyba, tyhle. Bude to nějaký úmysl. Ne, to je podle mě nějaká chyba tady. Že mi to dělá víckrát. Tohle mě nebaví. Tak to je to samý, tak ono to je jedno. Co děláte, ale donutí vás to udělat čtyřikrát, která důvod se doháje teda. Tady nebudu. Fakt čtyřikrát je.
Tak, máme večer, no, za chvíličku se udělá den. Myslím teda. To je podle mýho chyba tohle. Zase kluka, jo. Tak, kam bychom se podívali jinam. Nyní. Kde mají policejní stanici? Tady mají třeba policejní stanici. Tady jsme byli, že jo. Co tohle? Tady mají policejní stanici. Tady mají policejní stanici. Tady jsem tak nejbližší, tady asi, tady bude přistát na té louce. No, tak to je asi jasný, než tohle můžeme. Ještě koukáme, co mají tady. No, tohle mě fakt jako nebaví, teda jako. No, podle mě je to chyba nějaká. Ještě zombák tady jeden, to je. No, vylez. Už. Někdo zatím po mně nejde, to je. Teďkom hra, já tady mám plno věcí. Všechny asi nepotáhnu. Čekaj, takhle to dáme, nevědeš se ty obráceně. Ještě otočím, asi myslím, že se právě jdeš úplně luxusně. Takhle. Já to všechno brát nebudu. Nebo si tady něco klidně nechám, jako se pedlej stane. No to tady zůstane, že když je tady ten člun. Umí běhat po schodech, tě. Takhle. Máme to dva, tamhle máme to dva. Konci, takový ten tábor, tě. Už tam já nepřistanu. Hmm.
práce, vzala bundu. Jo, ale ono to jde udělat, já už vím jak, prčic. Tam někde bývalo nastavení, že ty schránky šli odemknout. Že se vám nezamykali, sakra, to jsem tam měl udělat, mě nenapadlo vůbec. Jo. To bude rychlejší. Jo, tam je. Říkám rychle, ne? Tak jsou. Máme jeden. Pojď. Tady, to je byl jeden schovaný. Tak, co máte tady? Wow. Bez motoru. To si zase nevzal ty, veď. Šrubováky. Já jsem tam nechal i ty prčit. Zapomněl. Ale ono tady něco je. Ještě se dali najít tady vlastně. Ne to říkám. Jsem možná měl sebou vzít baťůček, ty a flexa. Začíná. Co to je? Já chci. No a kde? Jo, ne. Baterka se tady válí. Mej vodný st. Tu má ještě garáž. Má ještě jedna. Tu ho nářadí. Tak,
docela pěkná baterka právě. Ještě jsme tam nechali, jo. Jo, se tam vyjde, ale super. Super, super. Tak, co máme tady? Tohle tam naházíme, že se tam vyjde taky. Au, takhle jeden kvér, druhý kvér. Tohle, když se nám nevychází. Ale já se svítit, musí to takhle být. Jo, ještě tady jedna maska. Takhle, takhle, takhle. No. Co nech třeba tady. To jídlo mě tady štve. Ale nemám to kam dát teďkom. Tu jehlu. Teda jehlu to jídlo. Koko na jehlu a... Kolik nám bývá? Víš co? To se žer celý. To to moc není. Bude to vyřešený, ne? Tak. Jo, ještě tady nářadí, sakra. Tak jdeme. To mám třeba tudy. No není. Už se tady někdo hlásí. Vy jste? No je tady ty vole, a to se tam ty vole komu zjevil, že jo? Kde jsou? Mě strašně trvá ty... Nevisí jeden. Mně to nejde ven. To všechno jo. Náma, ne? Že jo? Vypadá to tak. Pěkný Kanady. Thank you.
desátkový rezervkel. Suchníko do Glocka. Budu mít takhle plno. Ty kráco. Nedávaj. Tak, tady bychom to dobrali. Co tvoříš hordu? Nemáš tvořit hordu? Ten baťůžek, sakra. Bude další. Tak, další revolver. Tohle dám sem, potřeba bych někam odhodit tohle, to nehle, pak se ještě pod to vrátím. Tak, mám to tady venku, že ho mám. Se pro něj vrátit. No, vypadá to tak. Tak jdeme. Čekaj, kudy mám jít? Kudy asi ne. To vždyť. No, rozní těhle kaloty, to. Jak cirkusu, to. Tak. Ale my to uděláme trošku jinak. To teda vyhoď, to ta brokáda, já jsem si to myslel. Někde máme ten nářadí.
Třeba teď ne. Travujou to různý. Tak. Než se válí brokáda, já ji rozeberu. Opravíme tuhle, jo, to musíme vydat asi. Opravíme si tuhle. Tak. Paráda. Teď tady máme pár nějakých nábojů, které už se nám tam nevejdou. Tak to musím aspoň takhle. Tak. Baťoch velký. Takhle. Takhle. Ještě kdy víte, jak je víc, to prčec. Nějaký tlumič. Jo, tady mám ještě pistole vlastně. Si říkám. Takhle. Tak. Můžu vrát sem. Ještě něco se tu povaluje. Tohle ne, tohle patří sem. Tak, zelený baťoch vytáhni, aha. Začínáme menší problémeček. To nemám kam dát. A to tam ještě leží ta brokáda. Tak, počkej, tak. Tam hoď. Já ten kufřík, který ještě mám do prčic. Takhle. Tam při horším můžeme něco dát. To není poloprázdný. Tak, tady zatím nechám. To myslím všechno tady, že jo, odsaď. Tak, vyhoď sem, tohle mi dej sem. Tady opravit, ono by to tak mělo krávít. A to říkám. Tak, si ho musíš dát do baťohu. Jinou možnost nemáš. Tak, ale já si tak si ještě proběhnu. Po těch garážích, ne, tady. Konečně, tě, jak to trvalo, tě. Tady máme ještě plynový vařič. Tak já myslím, že máme plno.
bouchají na dveře, ale mě to nezajímá. Tak, tohle mě nezajímá, tohle mě nezajímá. Momentálně teda, tak jsem viděl nějaký garáž, já jsem. Tak. To je kanistr, jsou tady dveře. Kanistr prdíme. Ty pojdeš ven, co? Já to říkám. No. Seber to. Tak, on je ještě. Hele, co tady je? Tohle to nemá vůbec nic, pro jistotu. Ani motor. Ty bude, ty něco sem jde. Teď to zruším. To nezruším tohle. On tady hodinu otvírá kapotu, ty. Já to nemůžu zastavit. Pojď sem. Kdy seš? A někde okrem? Tak jeden. Pěkný zásah. Už jsem si to tady... Nevím, bez ty neprdlejš. Chyba čužek by se hodil, velkej. Teď nevím, jo. Pánev tam myslím mám, já nemám tam hrnec. Ale já mám taky nebyl pocit, že on je taky nahraditelný mezi sebou navzájem. Nic. Tak já už teď asi mám plno. Takže asi vyrazíme k domovu. To ještě doproběhnu. Ne. Tak jdeme. Nic. Já to stejně nemám kam dát. Tak já se chci jenom podívat fakt na ty garáže, co tady je za ty vraky, tam bych viděl, kde co mám. A spíš si budu muset... Bych chtěl si normálně vytisknout mapu a kreslit si to tam, co kde je. Je světlo. Když to jsou taky prkotiny, jo, ty nutně nepotřebujeme. Tak, vím, že byla ještě jedna garáž tam nahoře, ne? Ne, ty dveře jsou tady od... To nevím, jestli potřebuji nebo nepotřebuji. Ale akorát se to hodí. Jsou pravý předník. Bude to asi takhle pamatovat nebudu, ty já. Co to musím normálně někam vyrobit, já. Navíják, no ten nikam nedám už. Dám ještě jeden, ale poslední místo. Pic, tak. Třeba si končíme. Nemám plno všude. Ještě jedna garáž. Lékárna, počkej, no jo, ale to pak nikam nedám, ty. V lékárně jsme nebyli, ty. Zase je to nějaký kanistr. To je, kam bych to dal z té lékárny. No, což ho to zase, já si můžu vzít, že ho do ruky, ale nedám to do letadla, ty. Začínáte. Tady něco
něco vyhodit. Maximálně ten česnek. Tu už vidím, jak tady to někdo najdu haldu, nebo vidět kam s tím. Tak jehlu obětu. Poďáry, ale jsou úplně čistý. Už to máme špinavý zase. Co to bylo? Aha. Bavněna. Kamětina, nebo jak se to řekne. Tak. Co tady? Nemám místo. Ne, to stříle. Tohle si ale chci vzít, no. Ale už to začíná. Co vyhodím? Já nechci nic vyhazovat právě teďkom. A něco musím, ještě tady můžu si žrat tohle. Jsme na tom, to je málo Ečka, málo Dčka. Už to začíná. Než něco tam vyleze, to bude věc. Tak, vyberem ještě. Tak, co máme tady? A, to bylo obětu, ale ono to myslím stojí docela. Ajaj, kdo bych si chtěl vzít, ale kam s tím? Čtyři náboje. Teď bych musel něco obětovat tady. Čokoládu ještě obětujem. Že to je všechno. Už si aspoň kousni. No, asi myslím, tak to je. Počkej, třeba se vyjdu. No, teď už je to jedno. Takže tady je už policejní stanice. No. Takže já začnu oblítávat asi jenom policejní stanice tímhle tím způsobem. Akorát jsem se teda tam mohl vrátit a zkusit vypnout ty zámky, když to začne také blbnout, kde ono to ale bylo, kde ono to bylo. Světě. To jsou ty bunkry. Třeba ho to tady pohledat dlouho. To musí být jenom potvrzení, ano ne. Tady ne, by to mohlo být. Já to nevidím. To jsou ty roboti. No tohle asi vypíná nebudem, nerade. Jo, jestli si můžete zvolit, si otvírají nebo otvírají a skáčou z okna. Třeba tady by to bylo. No, tady určitě ne. Časí mapa. Jo, tady, ale já ty nevím, jestli to jsou všechny. Zamknutí kontejneru. Tak teď z hlavy nevím. Tak a lepší ještě to možná, jestli na to vzpomenu. Takže, ale já to nedám ani sem, ty bláho. Mám narváno úplně, tak je mi líto. Čokoládička nebude. Takže, to tady pro dnešek zase končíme. Takže zase nějaký příběh, co jsme si tady nazbírali.
No a uvidíme se zase snad v dalším díle. Takže díky za pozornost, mějte se pěkně a naschle. Mačkal jiný tlačítko normálně, teda.